Díváme se. Smějeme se. Jste nervózní? Nejste, že jo? Zápasu hlavním dnes bude pan Radek Příhoda, jeho prvním asistentem pan Luděk Hoták, druhým asistentem pan Roman Tacina, čtvrtým rozhodčím dnes je pan Pavel Kraněk, technický... No ty tu máš tam? Ne, tak je to dobrý. Pak má ještě skvělou píseň, když si se na těch 69, tak skvělou píseň má kapela Horky že cviče. 54 dole hlavou. Je taky o tom. Tak, já si vás kluci rozdělím na Petr 1, Petr 2, jestli vám to nebude vadit, ale vy si hlavně stříhněte, protože tady velmi důležité, kdo bude kopat první. Vážně? Ale víš, Petře, co to znamená, když ho pustíš? Co? Víš, co to znamená? Pánové, přátelé, mezi Petrem 1 a Petrem 2 proběhne hodina společenské výchovy při dávání přednost. Přišel pan doktor Spaček, by měl jistě radost, tak já se třeba povolíte nahoru do Radíkova, nebo kluci, tak dobre první, přijděte si. Normálně přijdou a stihnou si. Co navrhujete vy? Raz, dva, tři, teď. Tak je. Že bude u ty nové tabule. Já nebudu říkat kdy, protože něco se samozřejmě může změnit, ale budeme mít nové velké tabule, na kterých zase bude úplně všechno. A pozor, přátelé, obrovská novinka pro vás. Samozřejmě nebude tam přenos ze zápasu, ale bude tam přenos zajímavostí, informací, téměř identických, co máme na webu Sigma TV. Sigma TV bude tam už před utkáním vlastně pouštět zajímavosti, šance, opakované věci, rozhovory s hráči našimi a další a další. To všechno nás čeká v momentě, kdy nám tam namontují ty dvě nové světelné tabule. Já jsem si tedy původně myslel, že světelná tabule běží 2003. Jsou to naše mladé naděje, úspěšné mladé naděje, takže pokud by některý z tatíků či maminek chtěl mít fotbalistu ze svého potomka, nebo